Andrejo, vrátím se ještě před zápas. Na vás už po rozcvičení a při rozcvičení bylo strašná vidět chuť si zase zahrát takový ten zápas, ve kterém už jako fakt o něco jde. Bylo to jenom vzdání, nebo jste to fakt měli? Tak jsem ráda, že to takhle působilo i na vás diváky, protože takovýhle zápas prostě ani jinak hrát nechcete, že jo? S tou euforií a dravostí prostě, že chceš vyhrát, musíš hrát od začátku a myslím si, že to na nás vidět opravdu bylo. Oddělili jste se do červených barev, vystylovaný tým, bude vás provázet ta červená barva těma bitvám playoff? Já si myslím, že určitě, že jo, dneska se to potvrdilo, že štěstí nám to přineslo, tak proč ne, že jo, i ta týmovost a ten duch v tom je, takže bylo to super. Co říct k tomu průběhu utkání, protože vy jste působili jako rozjetej vlak, trenér Kapitovičin povídal, že prostě to nešlo nějak zastavit, byla taková pohoda na hřišti a dařilo se všem? Já si myslím, že první čtvrtinu taková pohoda úplně nebyla, že jsme byli trochu nervózní, přece jenom jsme hráli doma, byli jsme ty favoriti, že jo, což někdy je ošemetný, ale myslím, že jsme to zvládli fakt skvěle, že jak už jsem říkala, ta dravost a touha po vítězství u nás byla větší a naopak jsme to zvyšovali. Žádná z hráček nepřesáhla 20 minut hry. To úplně není takový obvyklý jev, svědčí to o vaší obrovské vyrovnanosti. Trenérka Ptáčka mluvila o tom, že každá hráčka si teď musí vyhrát takový to svoje, ty svoje minuty do těch dalších bojů. Cítíte to třeba taky tak mezi sebou? Myslím, že tohle je skvělý protkor pro trenéra, že jo? Přece jenom má prostě celou lavičku k dispozici vyrovnanou. To naopak si myslím, že Trutnov je právě nezvládl tím, že nemá tak vyrovnanou lavičku a tím, že my tam můžeme jít vždycky odpočatý, je ohromná výhoda. A myslím si, že tohle je to právě naše silná stránka po celou sezonu, tak myslím, že doufám, že to zúročíme i na konci ligy. Po celou sezonu, ta tvoje sezona nebyla zápasově tak dlouhá, všechny problémy za tebou a všechno v pohodě už. No a v to doufám, tak úplný v pohodě ještě nejsem, achilovka mě pořád zlobí, prostě ten zánět chce delší klid, ale tak nějak se s tím snažím porvat, tak doufám, že to do konce sezóny vydržím a po sezóně je ten čas, kdy to budu léčit. Trenérka Ptáčková na tebe strašně spolíhá, protože prohlašuje, že nemá v týmu víc bodů hráčků než si ty, dneska si to potvrdila opět, 18 bodů, střílení bodů, velký koníček. To si úplně nemyslím, že si jako řeknu, chci dávat jenom koše, to naopak všechno prostě od máme bylo vštěpováno, začíná od obrany a když se daří v obraně, tak pak hraješ s nás prostě v útoku a ty body přijdou sami. Fakt je to tou dravostí a chtít vyhrát a jít za tím vítězstvím. V pátek vás čeká asi určitě o něco těžší utkání, protože přeci jenom Trutnov doma v prostředí, který zná fanoušky za zadama, nebudete ti připustit ale nějaký komplikace? Tak nebudeme určitě, ale nepodceňovala bych to, přece jenom trutnovský tým bude chtít taky doma předvést před svýma fanouškama skvělý výkon, takže si myslím, že to bude úplně rozdílný zápas a my naopak do toho musíme prostě vstoupit hlavně zodpovědně a nic nepodcenit. Tak díky, utíkej na tu masáž.